Ondřej Ruml je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, děkuju za pozvání. Já děkuju, že jsi přišel. Co jsi cestou sem poslouchal? Nic. To jo. A naposled? Naposledy jsem poslouchal Kurta Ellinga, jak přespíval Boba Dylana Hard Rain's Gonna Fall. To jsem poslouchal asi před 2 dny a já vždycky mám takový období, že si něco oblíbím, tak tomu propadnu a pak to poslouchám kontinuálně, třeba několikrát za sebou a nechávám to na sebe působit, ono se mi to zareje pod kůži, pak když to zrovna neběží, tak si to prospěvuju sám. Dokonce vlastně i ten Kurt Elling je pro mě takovej, jako on má takovou charakteristickou barvu hlasu, je to baryton a já si vzpomínám, jako když mi bylo nějakých 23, 24, tak mi to někdo dal na konzervatoři jeho nahrávky a já jsem se tehdy rozhodl, že budu zpívat jazz. A ten jeho hlas mě tak jako uhranul a vlastně mě tak jako vlastně baví to poslouchat, tu rezonanci, že si to někdy, když mě nikdo neslyší, tak se to snažím jako napodobovat vlastně. Kurt Elling a Bob Dylan, to jsou vlastně ty dva světy, které se dost protkávají v tvojí tvorbě, což je jazz a folk, vlastně dá se říct bluegrass. No to jo, vlastně, teď mi to, když to tak říkáš, tak to tak asi je. No já teda Boba Dylana nikdy jako nějak extra neposlouchal, měli jsme doma LPčka, ale jako pro kluka, já nevím, 14-letýho, pro mě byl Bob Dylan takový příliš drsnej. Já jsem měl radši Marii Rotrovou nebo Nedvědy, jo, ale... A takže ten Bob Dylan vím, že existoval, ale nikdy jsem ho jako pořádně neposlouchal a teďka se s ním setkávám vždycky spíš, když to někdo přespívá. Třeba Robert Křesťan vlastně taky udělal to album s druhou trávou, ty Dylanovky, tam mimochodem ta písnička Hard Rain's Gonna Fall taky je, on ji přebásnil jako čím dál tíž se dejchá, nebo něco takového. Možná neznám tu verzi. No, takže já toho Dylana vždycky vnímám spíš zprostředkovaně jako interpretovanýho někým jiným. Takže tím pádem asi folk byl u tebe v tom zájmu před tím jazzem, což je pochopitelný asi, že dřív si posouval ten folk. Ano. Já vím, že jsi v 10 letech začal hrát na kytaru, myslím, že na Elešu, takže to byly tvoje hudební začátky, nebo jsi dřív ještě prospěvoval, nebo to přišlo až poté? No, já jsem si nějak prospěvoval asi s maminkou, my jsme měli nějaký zpěvníček doma, tak to jsme tak jako zpívali, ale vím, že táta hrál na kytaru. Jezdil na čundry a tam hrával a byl v tom hodně zdatný. Řekl bych, že možná i tím upoutal moji maminku. A hrával i doma, takže my jsme to jako kluci s bráchama jsme to vnímali jako běžnou součást toho rodinného života. A takže to bylo tak nějak na snadě, že jednou třeba budu hrát taky. A skutečně se stalo, že jsem asi někde ve 12 nebo v 10 poprosil tátu, jestli by mě začal učit hrát na kytaru. On mi ukázal pár akordů a já jsem se s tím lopotil a vlastně překonal jsem takovou tu první, ty první jako překážky, že člověka začnou bolet ty prsty a... Teče krev. Mě i popraskali jako ty bříška do krve, no tak byly to krušný začátky, ale když to pak člověk překoná, tak... Pak se na tom dá stavět. No a ve 12 si pak ještě objevil navíc banjo, na který si začal hrát a hraješ na něj velmi slušně, viděl jsem to v X Factoru. No děkuju. No banjo pětistrný mě upoutalo moji pozornost na jednom z hudebních táborů, který pořádalo duo CIS, Dalibor Cidlinský, starší, kam jsem chodil vlastně do jeho hudební školy, no a tam byl hudební tábor, tam jsem potkal jeho syna, Dalibora Cidlinského, mladšího dnes vlastně úspěšného producenta, který sídlí na Frýdštejně v Českém ráji a tam má studio a tam teď vlastně posílá do světa všechny pop, first class pop, bych tak řekl, český. Takže tam jsem potkal mladýho Dalibora a on hrál tehdy už, válel na to pětistrný banjo opravdu dobře a mě to jako fascinovalo. Za prvý, že ten nástroj je tak hlasitý, za druhý, že to vypadá jako hodně složitě vlastně, že tam se line na člověka kupa tónů v krátkém časovém úseku. A doma jsem to tak nějak mamince vyprávil a ona mi řekla, no já jsem chodila do třídy s Jardou Žantou, to je takovej banjista tady z Jablonecké z kapely Modrotisk a on učí mladý kluky. Tak nechceš k němu začít chodit? A já jsem řekl, tak jo.
že to dítě bývá, děti jsou takový, že potřebuji do všeho trošku postrčit. Takže jsem tam začal chodit a tam jsem se potkal znova s Daliborem, protože jsem zjistil, že on k němu chodí jako vlastně se soukromně učit. Takže tam jsem začal chodit a to tak nějak předurčilo tu moji počáteční muzikantskou dráhu, což byl bluegrass. Ty jsi ale s kapelou Modrotisk taky hrál na banjo vlastně, nebo hraješ s nimi dodnes občas? Já jsem s nimi hrál, strávil jsem s nimi 10 let a natočili jsme společně asi 2 desky. Jezdili jsme prostě po Evropě různě, po festivalech, hrát i emigrantům do Francie. Byli jsme v Americe, což byl takový sen náš a splnil se. Takže já jsem s Modrotiskem strávil krásný léta, 10 let vlastně svého života. A teď s nima už nehraju, ale občas se stane zrovna nedávno, že nemůže ten jejich benžista Pavel Zícha, takže teď doufám, že jsem nesplet jméno, ale takže zaskakuju občas. Ale musím teda předtím, když mi to musí mi to říct, vždycky, já jsem jim řekl, musíte mi to říct aspoň půl roku dopředu, abych mohl začít zase cvičit, protože to benžo je takový specifický tím, že ta pravá ruka je důležitá, aby byla jako mrštná a aby to prostě sypalo pěkně, no, ty tóny. No. No a ty nejsi ale primárně samozřejmě kytarista ani banžista, ale zpěvák. A kdy vlastně tě začalo zajímat tady tohleto, že by se živil tím hlasem a ne těma strunýma nástrojema? No, nebudu lhát, mě to vlastně napadlo už dál. Jako já už jsem jako kluk k tomu banžu ještě zpíval, ale nějak pak přišla taková ta puberta a tam jsem zjistil, že vlastně na těch country festivalech přeci jenom moji vrstevníci se úplně nepohybujou, že spíš tam jako je ta starší generace, já jsem tam vždycky byl nejmladší, no a zájem, že jako ženského pohlaví na těchhle z těch festivalech samozřejmě tak nepotkával jsem tam ty vrstevníky, jak říkám. No, takže jsem se začal pohlížet jako po jiný muzice ještě. Byli kluci kamarádi z Gimplu, kteří hráli blues. A tak jsme začal jsem s nima normálně hrát na elektrickou kytaru, koupil jsem si ji, začal jsem cvičit na elektriku, začal jsem řešit krabičky, komba, zesilovače. Pak jsme byli v Liberci na minus 123 minut, to nás úplně jako dostalo, že jo, Zdeněk Vína jako sopka, jako vulkán se zavřenýma očima, tam prostě stále jenom místě a prýštěla z něj muzika na všechny strany. To nás úplně uhranulo, takže jsme říkali, už nebudeme hrát blues, kluci, začneme hrát funky. A takže takhle se to tak nějak, jako ta moje kariéra ubírala tímhle směrem a zjistil jsem, že vlastně to zpívání je víc jako pro mě, než to hraní na to banjo, že to je to sebevyjádření je jako nějak víc napřímo z té duše, než když to je přes ten nástroj. No. Ty jsi studoval Ješkárnu, nebo teda konzervatoř Jaroslava Ješka. Jaký jsi tam měl obor? Tam už jsi vlastně dělal zpěv, nebo ještě to do banjo kytara? No, banjo se na konzervatoři ani neučí, ale já jsem tam nastoupil normálně na obor populární zpěv. Jasně. No, studoval jsem u profesora Vrátislava Kadlece, což byla taková pro mě, já jsem tam šel původně, abych studoval u Eduarda Klezly, protože tehdy Eduard Klezla byl hodně v kurzu díky tomu, že učil Daniela Bártu. A všichni jsme prostě chtěli chodit ke Klezlovi, protože učí toho Dana Bártu, který pro nás byl absolutní modla a pro mě teda je dodnes, v podstatě to je jasný. A já jsem přišel na přijímačky, tam seděl úplně nevrlej, zamračený Klezla a dával mi strašně pohledem najevo, že vůbec absolutně nemám tam co dělat. A u okna takhle si pamatuju stál takový starší pán a ten se na mě s takovým zájmem díval a posílal mi energii a má něco na mě gestikuloval, ať odvírám ten tón a ať se do toho opřu a to. A pamatuju si, že pak vlastně měsíc asi nic nedělo a pak mi přišlo, že jsem byl přijat. Byl jsem poslední vlastně nad čarou, pod čarou už nebyli přijatý. A já jsem byl strašně šťastný z toho, ale furt jsem nevěděl, ke komu budu chodit. A pak mi přišel nějaký dopis, že teda chodím ne ke Klezlovi, ale jako Ratislavu Kadlecovi. A já jsem z toho byl jako smutný, zklamaný. A když jsem vlezl poprvé do třídy k tomu Vráčovi, tak tam seděl zase ten pán, kterýho jsem znal už od toho okna, usměvavej, energický pán. A říká mi, tak pojď! Jdeme na to, musíme to zkusit, já se to musím nejdřív naučit, jak tě budu učit, já to sám nevím, musím přijít na to, jak na tebe, ale určitě ty budeš dobrý. A bylo to, takový to bylo celý jako krásně pozitivní všecko, že
A to trvalo celých 6 let s tímhle tím profesorem, takže jsem rád, že jsem byl u něj. Populární hudba na konzervatoře, jak moc se to dá vlastně učit? Protože populární hudba, pop music je do jisté míry vlastně ve velké míře disciplína amatérů, samouků. Jak to vlastně koexistuje nebo koliduje? No tak ono to má osnovy, které jsou podle mýho názoru docela vlastně jako relevantní a užitečný, protože to učí člověka jako komplexnosti, jo. A tam vím, že jsme začínali blues, začíná tak takovýhle zpěvák, když přijde na konzervatoř do prváku, tak se začne učit blues, spirituály, jo, nebo gospely potažmo, a potom pak přichází šanson, musí se naučit trošku, taky tam jsme zabrousili do klasiky, jo, a taky tam bylo potom vlastně jazz, že jo, muzikál, no a najednou je konzervatoř hotová. Ty jsi taky zpíval v muzikálech právě, vím, že se bylo právě třeba v Landově tajemství, byl jsi v Johance z Arku, to bylo ještě během studií na konzervatoři nebo až po konzervatoři? No to tajemství, to bylo ještě během studií. Tam jsem vlítnul nějak, protože někdo jim vypadl těsně před premiérou, tak jsem tam nastoupil, protože tehdy jsem prostě bral cokoliv, co bylo jako v tom oboru nebo v té branži. A vím, že to tajemství pro mě bylo obrovský jako vlastně jako zlom v mém životě. Jsem najednou pocítil, co to je být jako ne na pódiu, ale na jevišti, jo? Jako vlastně jako v nějaký roli, vidět okolo sebe lidi, kteří jsou taky v nějakých rolích. Já jsem byl v Company, jo? Takže já jsem tam, jestli jsem tam někde řekl dvě slova, tak to bylo dost. No, ale nějak jsem se tam zamiloval do toho divadla. No. Pak se v roce 2008 přihlásil do X Factoru, to jsem zmínil, kde se vlastně přišel až do finále, který byl hrozně vypjatý, vyrovnaný. Co tě přimělo přihlásit se právě sem? Těch talentových soutěží bylo několik. Proč právě X Factor? No, já jsem s všema těma soutěžema jako klasicky jako správný muzikant, dejme tomu z nějakého jako undergroundu, tak jsem s tím pohrdal, že jo. Jsem to pomlouval, pohrdal, smál jsem se tomu. No samozřejmě jsem ale vždycky na to koukal, jo. Měl jsem svoje favority a tak. A pak najednou si pamatuju, že jsem šel takhle po Václaváku a tam byl plakát Big Band Felixe Slováčka, solisté Tomáš Savka, dál. Vím, že ten Tomáš mi tam jako... Čili taky účastník vlastně toho. Ano. A já jsem říkal, tyjo, Tomáš Savka zpívá s Big Bandem, tyjo, a já, jako co já, tak to snad, a teď jsem nevěděl, jako teda, jestli do té superstáry nebo ne. A pak přišla Olga Lounová, moje spolužačka tehdy na konzervatoře, říká, hele, teďka je nová soutěž, jmenuje se to X Factor. A já říkám, hele, já ty talentové soutěže, ale Olgo, já to nemám rád, já tam nejdu, protože to je trapný. Ona, ne, hele, ale tohle je jiný. Tady budou i kapely, budou tam i starší lidi, není to věkově omezený a bude to zajímavý, oni si od toho slibujou hodně jako velký mediální pokrytí a tak. No, tak já jsem nějak teda to zavolal ještě pak mámě a ona mě přihlásila a to bylo nějak na poslední chvíli, protože já jsem byl takový lempl. A, takže máma mě přihlásila, no a tam jsem postupně takhle šel, až jsem se najednou ocitl v tom finále. Finále, jak jsem říkal, bylo vlastně hrozně těsný. Vy jste dostali skoro stejně hlasů, že jo, s Jiřím Zonigou, který tehdy vyhrál. A vím, že to tehdy jako opravdu sledovala docela napjatě celá země. Když se na to podíváš zpětně, co si myslíš, že rozhodlo? Přece jenom ten Jiří Zoniga byl lidovější, že jo, vlastně takový ten jako prototyp rockera, vlastně jakože ty jsi byl takový ten sofistikovanější. Myslíš, že to bylo, mohlo to hrát roli z tvého pohledu? No. Teď mě napadá, protože samozřejmě žijeme posledních pár týdnů žijeme prostě už teď vlastně tou přímou prezidentskou volbou. No tak proč si myslíš, že vyhrál Zeman nad Drahošem, že? Nebo proč vyhrál Zeman nad Schwarzenbergem? Jo? Prostě vždycky to je nějak ta lidovost, ta blízkost, jako to, co je těm lidem bližší. No? Tak. Ale já to teď to pro Boha není míněno vůbec jako špatně vůči Jirkovi Zonigovi, protože Jirka Zoniga je báječný chlap a je to opravdu blízký přítel můj. Už leta a vždycky, když se vidíme, tak to smrdí průserem, protože prostě samozřejmě se rádi napijeme vína a on většinou mívá i nějakou slivovičku z Moravy, takže a potkáváme se v Johance z Arku v Kalichu pořád ještě, tam hrajeme oba dva docela velký role, tak jako říkám, zvítězila lidovost a já jsem toho nikdy nelitoval, já jsem... Tak to prostě jediný, je, co, jistě, no. No jediný, co mě mrzelo, že ten milion korun, jako to se hodilo v té době, ale
My jsme pak záhy začali oba dva jako opravdu jezdit hodně, takže my jsme vlastně pak si vydělávali ty peníze normálně jako hraním a zpíváním. Tam se vždycky očekává vlastně od těch vítězů a účastníků, finalistů soutěží, že teda přijdou s nějakou deskou, hitem, rádiovým a tak dál. Ty jsi k tomuhle úplně nesměřoval vlastně, že bys začal točit popový rádiový hity. Odmítal jsi nějaký nabídky? No já jsem, já vím, že za mnou, já jsem byl jako ze smlouv, ze, jako na základě smlouvy jsem byl pod jedním vydavatelstvím, a, ale oni mě měli, tak nějak jsem cítil, že mě mají jakoby na druhý koleji, že tam prostě v té době byla Aneta, Marek Ztracený, jo, a já jsem byl pro ně, já jsem to tak cítil a myslím si, že se nemýlím, že v, protože tady v Čechách je tenhle ten pun z toho, kdo je finalista nějaký soutěže, je spíš koule na noze. Jako ten mediální samozřejmě dopad to má obrovský a to si jako člověk není schopný nikdy zaplatit. Jo. To stojí prostě strašný prachy takovýhle, abych byl každý týden vlastně v nějakým hlavním vysílacím čase, vlastně. Přesně tak, a aby to celá republika sledovala. To se jako nedá, to jde do milionu, jo. Takže to je to, ale jinak jako je to v tom, dejme tomu, tady teďka jsme v Kytarách, jo, v Kytary.cz, jo, tak tady jako obávám se, že bych jen tak nenarazil na někoho, kdo vyloženě adoruje tyhle ty soutěže. Naopak spíš tady se tak jako na to kouká skrz prsty, že jo, jako no, on zase nějaký finalista, no, tak. Takže a já jsem měl i ten pocit z toho vydavatelství, že vlastně oni mě mají jako povinnost na základě nějakých smluv, které jsou ze zahraničí, že jo, protože to je licence, tak mě mají povinnost zastupovat, ale měl jsem pocit, že spíš to pro ně jako bylo takový podružný a moc to jako nehrotili. A já jsem a vlastně byl rád, protože já jsem se sám, já jsem tehdy ani nevěděl vlastně, co chci dělat. Jako já jsem byl taky úplně, tehdy jako hodně frčela marihuana, takže člověk byl furt na nějakém obláčku. A moc jsem to jako neprožíval, spíš jsem prostě chtěl furt někde zpívat a hrát a jako autorsky se nějak jako projevovat jsem nějak neměl prostě pnutí žádný, no. Přišla nabídka od Michala Horáčka účinkovat v jeho lirikálu, jak on říká, Kudykam. Je to vlastně to, co tě nasměrovalo potom nějakým způsobem? No, to si troufám říct, že jo, teda, no. To bylo jako vlastně, to byl blesk z čistého nebe, protože díky tomu Michalovi se ten můj hudebně umělecký kredit, že to tak řeknu, hodně jako posunul jako vejš, no, protože do té doby přesně jak jsem říkal před chvilkou, byl jsem, i když možná šikovný a talentovaný, ale furt jako nějaký jako finalista nějaký talentový soutěže, komerční, v podstatě reality show. A najednou prostě mi zavolal cizí číslo, že to zvenilo. Dobrý den, tady Michal Horáček, já bych vám chtěl nabídnout roli v Kudykamu. Přímo sám osobně volal? Osobně. Neměl prostředníky? Ne, zavolal mě osobně a pozval mě na konkurs, kde ale byli už vybraní vlastně lidé, jako kteří tak jako připadali v úvahu. No a pamatuju si, že tam právě seděl režisér už Dodo Gombár, Petr Habka. Byl tam teda i Eda Klezla, ten mě ještě se mě nechtěl pustit úplně, který teda vím, že tam se snažil lobovat za to, abych to nedělal, ale to mám jako z první ruky, to vím. Ale nakonec prostě se mu to nepovedlo a oni si mě tam vzali do toho. Pak si tě vzali i do českého kalendáře, kde se vlastně měla roli Martina? No to potom, role Martina byla v Kudykamu a český kalendář, to bylo jako takový přirozený pokračování té spolupráce, té osy Horáček-Gombár, Švandovo divadlo, Peťa Hřebíčková, tam s náma byla Lenka Nová, Franta Segrádo. To bylo jako fantastický, my jsme dělali celý rok, každý měsíc jedno úplně z gruntu nový představení, jo, který se vždycky týkalo toho měsíce. A bylo to jako, jak bych to řekl, takový inscenovaný šanzon vlastně, no. Že to inscenovaný koncert, že tam byly spojováky v podobě různých hereckých akcí a zároveň písničky, které potom se vydali na desce Český kalendář. Pak se ale přišel vlastně s vlastní deskou, která byla docela překvapivá, 2014, album swingových jazzových předělávek písní Ježka Voskovce Vericha. My jsme se tehdy potkali, že jsme to točili do Komba na ČT Art. Jak vlastně vznikl tenhle ten projekt? No ten vznikl tak, že jak jsem jezdil s tím Benkem, Matějem Benkem, který hrál už tehdy vlastně taky v Českém kalendáři na piano, tak já jsem o něm věděl, že to je jazzový pianista a někdy občas na nějakých zvukových zkouškách jsme si tak jako sem tam
střihli nějaký Spain, jako Czech Korea nebo nějaký standardy jazzový. A já jsem pak nějak vlastně, jsme se bavili někde v hospodě, že bych jako rád natočil jazzovou desku a že vlastně i firma Warner tehdy mě oslovila, jestli bych nechtěl něco natočit, a já jsem jim nabídl různé možnosti a oni si vybrali tu jazzovou vlastně. Ale to jsem ještě vlastně, to bylo ještě předtím, vlastně jsem se bavil s tím Matějem, co jako natočit, a říkali jsme, že jako že jazz, ale že bych to chtěl česky, protože se víc jako cítím, i když zpívám anglicky často, tak víc mi přijde ta čeština jako napřímo, jako zase z té duše, přímo jako skrze ty slova úplně vyjádřit sebe sama. A Matěj mi říkal, no tak to bych chtěl nějaký otextovat, nějaký standardy, no. A já jsem pak nad tím chvilku přemýšlel, říkám, vždyť přeci, ale vlastně Ježek Voskovec a Verich, to je normálně jazz, to jsou český jazzový standardy. Je harmonicky velmi bohatý a texty jsou vtipný, hravý, dada. Takže jsme se dohodli, že uděláme Ježka a šli jsme do toho. No. Neslyšeli jste, že tohle jsou takový ty klenoty rodinný stříbro, to se nesahá a rozhodně se to nepředělává? No tak říkalo se to, nebo jako tahle ta tendence tady je a vždycky bude. Platí to pořád, jo? Já jsem třeba teďka natočil, byl jsem osloven, abych hrál Karla Gotta v seriálu Iveta, a je to podobný jako případ, jo, že prostě, co si to dovoluješ hrát ty Karla Gotta, když mu ani nejseš podobnej. No, tak jako s tím Ježkem to bylo taky, jako, že spousta říkala, Ježišmarja, on ze Superstar tady bude točit Ježka, no. Ale já jsem znal, zase, to je taky zajímavé, jak s tím Dylanem, jo. Tak já jsem znal Ježka, Ježkovy věci. První vlastně můj jako kontakt s těmihle písničkama byla deska Dobrý večer kvintet, zpívá Ježka Voskovce a Vericha. A byly to aranže Mirka Kořínka z Ypsilonky, který zaranžoval pro vokální kvintet prostě tyhle ty písničky, a já to jako kluk první slyšel od nich, tenhle ten materiál. Až potom jsem zjistil, že se teda Ježek Voskovec a Verich, kdo to byl a co dělali, a že Osvobozený divadlo, a že jsou starý desky, kde to natočili všecko a to. No tak teď jsem se do toho trochu zamotal. Takže... Stejně se chci zeptat, vlastně odpovídáš na to, co jsem se chtěl zeptat. Jaký máš k tomu vztah vlastně k té hudbě, jako kdy ses dostal k těm písním, a jestli i to, že jsi studoval tu ješkárnu, jestli je nějaká symbolika v tom? Je to tak přesně, jak jsem říkal před chvilkou. Já jsem to slyšel na tý desce, na tom LPčku Dobrý večer kvintetu, a to bylo prostě úplně jako pro mě fantastický, famózní. Někdo prostě zpívá bez hudebních nástrojů a je to prostě velká hudba, je tam toho opravdu hodně a zní to jako velce. A takže takhle jsem se k tomu dostal. No jo, a předtím, jak jsi mluvil o tom, že to je rodinný stříbro, no tak je, no. A to je celý Greatest American Songbook jako taky, že jo. Tam ty autoři Gershwin a Berlin a nevím kdo všechno napsali, kdysi před 80 lety napsali nějaký písničky, původně to bylo k nějakým muzikálům. No a teďka už dalších prostě 100 let, nebo jak dlouho, chodí zpěváci, jakýkoliv, Jamie Cullum, může to být Rod Stewart, Michael Bublé, jo, ten Kurt Elling, jo, prostě všichni, Elton John, kdokoliv prostě si zamane, tak vezme si nějakou písničku z těch jazzových standardů a udělá si, jak chce. A buď se to povede, nebo se to nepovede, ale jako může se to, že? Tak jako, proč by se to nemohlo ani tady? Mluvil jsi o zpívání bez kapely, a kapela teda, což jsi začal dělat záhy sám taky a pořídil jsi z Looper, stejně jako Andrew, se kterým jsme se tady o tom bavili nedávno. Jo. Co tě k tomuhle přimělo? Wings, to je takový zpěvák z kapely Jungle Funk, to jsem viděl poprvé naživo, že to dělal v Luce na Music Baru. A potom mě zaujala Rydina Ahmed, která je v tomhle tom taky taková jako průkopnice hodně, a vůbec co se týče hlasu a i té pedagogiky hlasové, té alternativnější, tak tam jsem to viděl někde, nebo ona měla nějaké představení v Nodu, pouštěla k tomu zároveň projekce, který si sama vytvořila, a k tomu dělala takový circle songs, takový jako smyčky zvukový, a takový to bylo propojený s tím obrazem, to působilo náramně. A tam jsem si to u ní poprvé nějak zkusil. A vím, že jsem asi za týden jel někam si koupit do kytar. To ještě kytary nebyly, ale koupil jsem si ten Looper, no.
Ty jsi potom 2016 vydal desku Na hubu, která vlastně byla celá jenom takhle s looperem a vlastně všechno se dělá, všechny aranže, což je od toho Osvobozeného divadla vlastně poměrně velký skok po dvou letech. Neměl jsi obavu, že vlastně už se ti lidi nějak teďka jako zapamatovali, že děláš ten swing s tou kapelou a tohleto a teď zase něco úplně jiného, africký motivy třeba? No, jak to říct, no mě to jakoby je tak trochu jedno, jo, co, jako jak si mě lidi pamatují nebo ne, já jsem to na to nikdy moc jako nehleděl. Spíš mám pocit, že když se mě někdo zeptá, co je pro tebe charakteristický, nebo kdo je Ondřej Ruml, nebo co je doména Ondřeje Rumla, jako pod čím si ho lidi mají představit, tak já vždycky říkám, nebo když jsem nad tím přemýšlel, tak mi došlo, že to je vlastně tohleto, že jako skáču sem a tam a že tadyhle zpívám chvilku šanzony, pak jedu někam do Mikulova na vinobraní, na náměstí jsem zpíval hodinu 20 asi, nebo hodinu čtvrt, jenom s looperem sám. A tam je fakt jako různorodej ty lidi, kteří tam přijdou, tam jsou rodiny, jsou tam muzikanti, jsou tam lidi, kteří přišli ochutnat víno a oni to poslouchají a nevnímají to jako, že to je prostě součást mě. A mám pocit, že to jako nikomu ani taky tak jako nevadí, že já mám asi tři projekty, které točím různě, takže mám ty šanzony, mám one man show Na hubu s looperem a mám Ježka. No a vždycky se to tam napíše, jako s čím přijedu, takže kdo chce, tak si na to přijde, kdo ne, tak přijde něco jiného. Každopádně myslím, že vlastně u tebe není jako vidět nějakou velkou chuť udělat hity, které by hrály do omrzení v rádiu. To se jako necítíš to tak, že bys tohle chtěl dělat? To je krásná otázka. Ale já jsem tohleto zkoušel, když mi bylo asi 23, 24, byl jsem v nějaký kapele, která měla tuhletu ambici být jako poprokovo prostě kapela, která bude v rádiích a budeme brázdit něco jako dneska třeba, já nevím, Slza nebo i ten Krištof nebo Miraj, že jo. A my jsme opravdu jako dělali písničky, aby byly jako hezký, jo. A ono se to vůbec neprosadilo, nějak to jsme se pak nějak rozpadli a vůbec to jako vlastně nefungovalo. A já mám pocit, že to bylo proto, že jsme jako moc chtěli jako vlastně být jako poplatný, že jsme jako se snažili o to. Protože já jsem přesvědčený o tom, že ty kapely, které ten úspěch mají, a klidně, ať mi někdo chytne za slovo, řekne, že se mýlím, tak oni to myslejí naprosto vážně s tou hudbou. Oni to je jako jejich art, jejich způsob vyjádření sebe sama, jejich umění. Já nemám pocit, že by třeba Michal Malátný se rozhodl, že udělá rádiovku jako za každou cenu. Prostě on je takhle přirozený a proto to má takový dopad. Jo. Stejně tak jako ten Krištof, že jo, nebo Miraj, no, nevím. Je možný, že tam určitý způsoby, jak točit, existujou, aby to jako mělo ten rádiový dopad, jo, že už někteří producenti vědí, jaký to má mít zvuk, aby se to tam v tom rádiu dobře chytlo, ale já nějak... Když není písnička, samozřejmě. Já mám třeba kamaráda výborného jako Ondru Brzobohatýho, který dělá fantastickou muziku a taky ho nehrajou v rádiu. A marně se snažím přijít na to, proč. No, jako přitom ty písničky jsou třeba v porovnání se mnou je to mnohem komerčnější. No, a nehrajou ho. Já jsem vás viděl s chodou okolností s Ondrou Brzobohatým, když jste hráli v televizi, v České televizi na jedný benefiční akci. Teď si vlastně nespomenu přesně, co to bylo, ale... Národ sobě, kultura tobě. Ano, přesně, kdy jste hráli takový jako medli, dlouhatánský, spoustu písní, motivů, kdy jedna se přelívala do druhé. Neudělali jste jediný chybu, pak jste oba omdleli vlastně, nebo zemřeli, nebo jak to bylo, vystoupení. Ale přemýšlel jsem, jak dlouho jste to trénovali, protože to jako nebylo asi lehký si zapamatovat ani pro jednoho. No, byl to strašně, na mě to byl, my jsme se sešli u něj doma, dali jsme si víno a řekli jsme si, že uděláme tuhle tu ptákovinu, protože jsme si říkali, hele, tam zase bude celá scéna show businessu a všichni se budou brát strašně vážně a tak co kdyby jsme to zkusili nějak shodit. A tak jsme udělali tohleto, během asi hodiny a půl jsme vymysleli to schéma, pak jsme si to nahráli a pak jsme si to každý poslouchali doma nebo v autě, aby jsme se to naučili, jak to jde za sebou. Já si pamatuju, že pro mě to byl strašný stres tam, protože tam byl jedna reminiscence na Dana Bártu, takový jako hudební fór, Tomé já, kontrabásník, tam byl takový kousíček a vzpomínám si, že když byla zvukovka,
tak Dan Bárta tam stál takhle a koukal se na nás. A já se... Já už přísně, takhle, přísně. No a já už takhle mám samozřejmě z Dana obrovský respekt a býval jsem až jako nemocnej z toho, jakože vlastně, když někde byl, tak já se to bylo, pro mě to bylo jak Freddie Mercury, jo, to je prostě úplně jako taková ikona pro mě. Jo, teď už samozřejmě normálně, když se potkáme, jak se pozdravíme, promluvíme spolu pár slov a tak, a tak to ze mě trochu opadlo, ale stejně to tam furt je, no a teďka, když jsem tam stál a teď říkám, Ondro, on je tam Dan, ty vole. A on, no a co, tak je tam Dan, no a já říkám, já tam, já, ty. Takže já jsem byl normálně, jsem byl posranej. A pak, když to jelo jako přímý přenos, to vlastně live, liveko, tak to jsem byl znova, že podělaný. I když už jsem věděl, že ten Dan to bere a smál se tomu jako for, ale... Takže já jsem tam strašně vyklepaný na tomhle tom záznamu, co jste si pamatuju. Od té doby jsme to nehráli, no. Když jsme u těch ikon a model, ty jsi taky hrál postavu Thomase Jerome Newtona v muzikálu Lazarus od Davida Bowieho, podle Davida Bowieho. Jakou máš k Bowiemu? Jaký máš k Bowiemu vztah? No, to je mimochodem zajímavá věc, že vlastně, jak jsi se ptal na to, jako co je teda, jestli nemám tu ambici dělat ty hity a co je moje jako doména, kde jsem teda doma, tak to střídání těch stylů a ta variabilita vlastně toho, co člověk může dělat, to vlastně ten Bowie je v tomhle tom taky jako pozoruhodný. A mě to fascinuje. Ale musím teda říct, že jsem si přečetl nějaký životopis jeho, kde on říká, že respektive přiznává to, že on se nebál kalkulovat. On jako věděl moc dobře, co dělá. Když potřeboval vydělat peníze, tak se rozhodl, že je vydělá a začal na tom pracovat. To, myslím, že to bylo tehdy to album, kde vyšlo Let's Dance, ta píseň, tak tam to přesně je, tam byl ten zlom, protože on teď budu parafrázovat, ale říkal, no tak jsme měli skvělý artový album, ze kterého jsme byli všichni nadšený, ale vůbec se neprodávalo. A já jsem zjistil, a začaly mi docházet peníze, tak jsem přemýšlel, co s tím, a rozhodl jsem se, že budu muset začít dělat hudbu, která mi vydělá nějaký peníze. Tak jsem se spojil s producentem taneční. Ten Nile Rodgers tehdy, ano? Ano, a ten společně jsme udělali Let's Dance. Byla to naprostá bomba, okamžitě začaly prostě chodit peníze a my jsme mohli vyjet na turné, na kterém jsme byli rok. Jo, a tam jsme si dělali, co jsme chtěli vlastně. Tak jasně, Bowie žádné žánry vlastně nevymyslel, on je vždycky následoval, když už byli bez něj, že jo, v podstatě. Jo, dejme tomu, no. Ty jsi ale vydal poslední disku zatím 2018, Zapomenutý příběh, která byla zase specifická. Mluvený slovo, Bolek polívka. Jak vznikl tenhle ten projekt? No to vzniklo tak, já spolupracuju taky už jako nějaký pátek s Davidem Rotrem, to je skladatel a hudebník, který dělá hodně i divadelní hudbu. Je tak provázaný všechno s tím Dodo Gombárem, hodně spolupracoval, takže my jsme se zhudebňoval nějaký věci na český kalendář a my jsme se znali už takový nějaký pátek a on přišel s tím, že má zrovna v momentě, kdy mě firma začala jako tak trošku pošťuchovat k tomu, abych udělal nějakou vánoční desku. Já jsem říkal, vánoční deska, proboha, to je zase takový ten kalkul, jako co s tím, proboha, koledy nebo jazzový koledy nebo ne, co s tím budu dělat, no. A najednou mi zavolal David Rotter a říkal, hele, já mám tady takovýho kamaráda, on napsal takový vánoční, jako novodobý vánoční písničky, celý sám to udělal, on je učitel a on mi to poslal a mně se to strašně líbí a já bych to chtěl udělat. Nechtěl bys to naspívat, a říkal, jak mi to pošli, tak mi to poslal a já jsem k tomu měl nějaký pár připomínek hudebních, tak jsme to trošku pozměnili. No pak jsme to natočili, Bolek přišel, natočil Mluvený slovo a dneska byla na světě. Ono to bylo tak zvláštní, jak to vzniklo celý úplně samo. To bylo jako kdyby se to mělo stát. To už jsou ale 4 roky, takže kam se vydáš dál vlastně, protože zase předpokládám něco úplně jiného. Co chystáš? No, to je takový to mluvení o ničem. No. Já bych jako rád něco udělal a vím i s kým bych chtěl dělat. A pořád jsem takovej, jak teďka ještě ten covid, všecko to jako doznívá, já různý ještě životní události moje, tak jsem byl teďka posledních pár let ve fázi, kdy jsem vlastně neměl ani moc chuť něco tvořit, no. Ale vím, že by to chtělo a mám jako velkou touhu natočit desku zase jako úplně jinou, trošku jako, když to řeknu technicky, tak jako pokusit se jako spojit jako elektronickou hudbu nebo jako zvukově to hodně na
nafouknout, aby to mělo velký zvuk, neotřelej, aby to bylo třeba divný něčím. Jako. Ale tematicky zatím jsem takovej, jako, že i taky vím, i ty témata vím, ale těžko se o tom mluví, když nic není vlastně jako konkrétního. Jo. Tak tady můžeme si bavit o tom, co bych tak asi chtěl udělat a pak za půl roku zjistím, že budu dělat něco úplně jiného. Tak nechce se mi to úplně takhle tady konkrétně nějak popisovat, co by to mělo být. Tak se na to počkáme. Já ti děkuju za rozhovor, měj se hezky, ahoj. Děkuju moc, mějte se. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.